Vítejte na mém kanále Tereska.life. Dneska si připravíme ňoky s veganskou krémovou omáčkou z jedné pánve. Nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat a budu moc ráda, když mi dáte vědět do komentářů, jestli recept vyzkoušíte. Na omáčku budete potřebovat bílé fazole, kešu, sůl, sušený česnek, lahůdkové droždí, pepř, citronovou šťávu a rostlinné mléko. Všechny ingredience rozmixujte zcela dohlad. Na pánvi na trošce oleje orestujte nakrájenou cibuli a taky česnek. Přidejte nakrájená sušená rajčata a špena. Podlijte vodou, přiklopte pokličkou a asi minutku poduste. Teď je čas na ňoky. Ty spolu s omáčkou přidejte ke směsi na pán. Vše promíchejte, přiklopte a vařte na nízký až střední stupeň asi 2 minuty nebo dokud nebudou ňoky měkké. No a máme hotovo. Jestli jste milovníci smetanových omáček a chcete vyzkoušet rostlinnou variantu, nebo třeba přemýšlíte, jak do jídelníčku nenápadně propašovat více luštěnin, tak věřím, že si tuhle omáčku z jedné pánve zamilujete stejně jako já. Pro více receptů sledujte můj Instagram Tereska v kuchyni nebo YouTube kanál Tereska.life.